A vy si nemůžete moc vybírat, máte tam tuhle velikost a o to bože. No, přesně. No, tak dobře, já jí to rád předám, děkuju. No a kdybych na to měl já jít, tak jak byste mě to jako doporučila? Ivan, předám to tričko, na kterým má teda vlastně takový decentní pozvání v tom nadpisu. A kdybych... Tak přijďte. Takhle? No, přijďte. Bych asi nešel. No, je to, já si myslím, že nebo takhle, já jsem nikdy jako na podobném představení nebyla. Je to 100 minut vlastně, my jsme tam non-stop na jevišti s Terezou, je to hodně postavený... Na našem přátelství my vlastně hrajeme jednu postavu dohromady, takže se tak jako hodně prolínáme. Spousta lidí vlastně říká, že se jim pak jako míchá vlastně, kdo co říkal, kdo co prostě která to. Která je která. Která je která a tak. A myslím si, že to je jako hodně, hodně intenzivní, no, i emočně. Je to podle skutečného příběhu. No, myslím si, že to je fajn. Že to jako není nuda. No, to je ale nejdůležitější. No, právě. A není to zase tak jako dlouhý, není tam pauza, jo, to já zase ty dlouhý představení, to není úplně. Pauza dobrá. Není dobrá, protože může hodně lidí odejít, takže. No, právě. Já jsem zásadně proti pauzám. Tak to jsme dva. Ale zase barmani jsou naštvaní, když nejsou pauzy, protože tam nemají co prodávat. No. Tak jste se jich neptala, co je k tomu vedlo? Ne. Ne? Ne, oni by mi to stejně neřekli, oni nerozumějí a prostě... Oni se vlastně s váma moc jako... Vy se bavíte, jako s, vám překládají teda, ale vlastně s nima se moc nebavíte. Ty herci, ty se mnou vůbec nebavili na začátku, protože si mysleli, že jsem tady nějaká prostě komparz holka, jako holka z Čech. A oni jsou fakt jako hvězdy. Jo, jo, když to jo. Jsou takový jako nýmandi trošku, tak to u nich jsou prostě hvězdy. No, jsou to pekingský hvězdy třeba. Přesně tak. A tyhle byly teda z Hongkongu. Tohle jo. Byl štáb, hongkongský štáb, takže aspoň třeba trošku uměli anglicky prostě, jako dalo se to. No a pak teda teprve jako pochopili po nějakých pár dnech, pochopili, že jsem opravdu jako herečka, tak teprve potom se mnou začali bavit. Tak já se ptám, protože mě si brali dvakrát, jednou Němci, ale ten chtěl režisér, abych pořád smrkal v každém záběru. Tak jsem pochopil, proč si mě vybral. Ten idiot. A pak si mě vybrali Američani do takového hororu, ale ty řekli, že mě musí trošku dodělat a ještě mě udělali hrb a musel jsem kulhat. Jo. A pak vás zabili. No, ale jako tam člověk pochopí, proč si ho teda vybrali. U mě to nebylo nic lichotivého, tak jsem chtěl vidět, u vás to jistě bylo nepoměrně lichotivější, než ten důvod, proč se vás vybrali. No ale tak vy takhle tady děláte divadlo, pak ten film, a co je takový váš hlavní koncept ještě? Vy máte radši film, říkáte, než divadlo. No a tak s tím filmem je to takový těžký, protože jste víc závislá na tom, kdo vám řekne divadlo, můžete spustit sama, že? No je to tak, no tak jako teoreticky i film bych mohla spustit sama, kdybych na to měla nějaký koule, jako jo, ale... Koule? No hlavně peníze. A peníze. Nejdřív peníze, pak koule a dokonce víc peníze než koule. No tak... Protože za koule ho nenatočíte, ale za peníze... Ale mohl by být blbej, to já bych zase nechtěla. Cože? Že by mohl být blbej. To je jedno. A to já bych zase nechtěla, takže musím mít... Vy myslíte, že to se vám jako nestane? Jako... Že budete hrát něčem blbý? Ne, no tak to se mi, tak to už se mi stalo. No, to patří k údělu herce. Jo, patří to k tomu, no. Ale to je na tom pěkný, že člověk nikdy neví, jak to dopadne. Že může být pak překvapený, mile. No, no a on, když si zvykne už, že to je blbý, tak přijde něco překvapivě dobrýho a toho zvedne, ale tak to je na té profesi to krásný. No. No ale tak dneska může se začít dělat film nepoměrně levnější než kdysi, ale stejně je to trošku finančně náročný, taky lidi, štáb, to byste jako byla ochotná to podstoupit? Jo. Jo? No. Jste taková organizačně jako nadaná? No to já nevím, jako tak já bych se nepustila do produkce, jo. To zase si myslím, že by... Ne, ale tak jakmile si najmete produkci, ta stojí peníze, jo? No to jo. No tak prostě byste to muselo nějak sehnat, to bych... Jo, a kdybyste mohla, no, tak... kdyby vám někdo řekl, že vám na to dá, tak do čeho byste se pustila? No asi bych něco napsala. Jo? Sama byste si to... Ne, sama ne, s někým. Musela bych najít jako nějakého dobrýho scenaristu, se kterým si rozumím a tak bych... A máte už pustila. Někoho takového? Tak vy máte plno takových plánů. Plánů, no, ale tak to je důležitý. No je, to je pravda, no. Tak na jednu stranu, na druhou stranu to herectví je svým způsobem námezní profese, s tím se musíte vyrovnat. No je to tak. No, je tak. To tak, jako já se s ním snažím vyrovnávat vlastně celou dobu, co to dělám, no. Je jo. To, no.
No. No ne, tak ono, kdyby vás to mělo trápit, tak byste to nemohla dělat. No tak ono to tak jako člověka furt trápí. No tak, tak svírá, že ho? No je to, to, je to, a já nejsem v angažmá, nikdy ani nechci bejt. Takže to vlastně, už je dneska taky trošku pase. No asi trošku jo, je to přežitek. Ale takže mám jako za sebou x vlastně v období, kdy jsem třeba neměla vůbec nic. No, žádnou, no to je ale herectví standard. No ale třeba rok. Což no. Je taky standard a je to jako to je těžký prostě a to člověka jako to se nikdy člověk nenaučí to zvládat jako dobře. No tak to není to, není to příjemný, nebo že by si člověk říkal, teď si konečně odfrknu, ale na druhou stranu tak musíte si možná najít něco, co dělat v těch mezidobích, kdy není ta frekvence té práce tak velká. A druhá věc je, ono to není odhadnutelný. Ne, není. Není. To může přijít kdykoliv. A třetí věc, ale to je pro vás dobrá, ono to není taky dobrý někdy z hlediska existenčního zajištění, Je to tak. Ale to se dá řešit proxy nějakým dobrým partnerstvím. Teoreticky. Mně se to teda nikdy nestalo, ale tak teoreticky. Tak na to jste mladá ještě, aby se vám to stalo. Jako. Jo, to je pravda. Jste v období jaksi volby, že jo? Ano, hledání, jak říká babička. No, hledání. No, čili tam potom samozřejmě můžete být moderní dáma, která si hraje jenom pro radost. No, tak, ale nevím, jestli by vás to uspokojilo. To by mě asi nebavilo. No. Ne? Ne, ono vlastně ten adrenalin je jako dobrý docela. No je. Pak člověk se musí víc jako snažit. No adrenalin je dobrý, no a když nemá tu příležitost, tak si musí vymyslet sám. Což je taky no, fajn. No, takže je pravda, kdybyste měla dobrýho partnera, abyste měla to, co potřebujete pro ten film. Jak peníze, tak ale všechno. A byla by to nuda. Ne, že byste si to mohla udělat ve své režii no, nebo ve své produkci. No. Ale nebyl by tam ten adrenalin, věděla by, jako neměla bych tam tu snahu takovou. A co ty sociální sítě, to teďko lidi rádi dělají, takový ty reklamy a tak, děláte to? Nedělám. Ne? Ne, já jsem taková nereklamní a nebulvární. A se nějak umenšujete pořád? Co jsem? Umenšujete pořád. To není umenšování. Ne, tak říkáte. To je můj postoj. Jo. No, jako no, takové mě to nebaví dělat reklamy. Jako ne, nemyslím tu reklamu, jak říkáte, že jste taková nereklamní, tak. No. Mě to no ne, zatím vám nabídli málo, dá se říct. Nabídli mi málo. Já přesně čekám, já čekám prostě na moment, kdy ta nabídka vás tak ochromí. Přesně tak. Že si řeknete, pane bože, teď já jinou zubní pastu ani nechtěla. No. Dobrým, to ještě v dobrým případě. A vy někdy lžete trochu, ne? A nelžu. No, tak tady jste to zmínila, tady si je kryjete. Myslím, že tam nějaký jo, trauma. Jo, nějaký nepřiznaný. Takhle, tak nepřiznaný jako no, možná. Nepřiznaný. A já bych mohl být vaším lékařem v tomhle ohledu. Že já bych vás toho zbavil. No, ale na druhou stranu, tak když si to dáte na Instagram, tak jste se uspokojená v celu. Jo. Já třeba takovouhle fotku bych tam už nedal. Ne? A proč? Myslím si, že takovýhle věci už se tam jako nehodí. Tak je to něco mezi karikaturou a hororem, co to tam dává. Druhá věc je, abych mohl vypadat taky jako mrtvej, víte, takže to Kraus se utopil. Jo. Takže to není dobrý. Ale a víc fotek tam není, bohužel, myslím. No. No. Tady máme ještě. A, jo. Aha. Důležitou věc, takový malý poselství, na který jsem za ty roky přišla. Life is hard. Life is hard, jo. No, tak to je vtip. Jo, tak já to, někdy, já to někdy nechytnu. Jako. I když jako vy pomáháte tím oblečením a vším, aby to člověk nebral vážně, tak já to ne. No tak vy se tam vyžijete na tom Instagramu trošku, ne? A jo, vlastně tak jako jo, tak dávám, co mě tam baví. A koukáte na druhý? Jo, taky. Jo? Jo, občas jo. Kolik tomu dáte času? Nevím. Ale ono se dá, já jsem jako slyšela, že se dá kouknout na tom Instagramu, jakože vám to měří, jako kolik na tom trávíte denně. Ano, to teď ty všechny nový mobily vám pípají, kolik se to vypnul hned, jak to začalo. Já to mám spíš takový, jakože, že když není co dělat, tak se jako kouknu a pak to zase, jako zase schovám hned. Že to no. Je takový, jakože spíš čekuju prostě. Čekujete, to je takový oblíbený český slovo, jenom to čeknu. No, čeknu, co je na síti. No a máte tam nějaký oblíbený místa, kam chodíte, nebo někoho, koho sledujete? No, tak jako někoho sleduju. No, já hodně sleduju fotky, jako fotografy.
A to vás baví? To mě baví. Vy jste zrovna jako vybrali z těch fotek na tom mém Instači jako zrovna ty jako nejvtipné, jako kde jsem já, ale no. Já tam jako valná většina fotek, co tam dávám, to jsou fotky, které já fotím jako a ne jako sebe, ale, jo, ale to, co vidím. Asi naši rešeršisti nevěděli, že jsou to fotky, co vy fotíte. Jo, no. Oni to brali, že jsou to fotky, co jste si tam jenom dala. No, tak. Takže ty úrazy, které jsou v hokeji, jsou často jednak otřesy mozku, ale často i ten Whiplash syndrom. No ale víte, co tam je? Často je vidět, že on je zraněný ten hokejista, přijede na tu střídačku, tam je nějaký takovýhle doktor jako vy, ten tam s ním takhle jako něco dělá, oni říkají, za chvíli se dozvíme, jak to vypadá, doktor pak udělá, že si myslí, že to půjde, on za chvíli zase jede na led. Ale vypadá trošku divně, ale jezdí zase. Tak jsou úrazy a úrazy. Některé úrazy jsou opravdu takové, že odvedou toho hráče na ošetřovnu a už se nevrátí do hry. A některé úrazy jsou i takové, že pacient si chvíličku poleží, odpočíne si a pak zase. No, ale a co dovolenou? Tak to asi společná dovolená, to už nepřichází v úvahu, ne? Přichází, je to tradice, ano, jo. To se hrozně těšíme. Jo. Jezdíme na jedno místo. Si pronajmete vláček, jo? Ne, my máme takové větší auto, starší, které jsme koupili, pořídili, tam jezdí část rodiny. No a část rodiny dělá motor, ne? Ale část rodiny zase chodí vlakem. Ano. No, tak na dvě etapy. Na dvě etapy a tam se sejdete někde. Tam se pak sejdeme, ano. Tak to je, mě to připomíná hodně moje zážitky. U nás se pak stalo, že část rodiny jela vlakem opačně než tam ta část. A pak šlo o to se sejít. Ta dovolená padla na to, aby jsme se našli. Ale, no tak ono je to něčím velkolepý, ale taková rodina. Že? Je to malej stát. Nemáte takový pocit? Já do dneška to v sobě mám, že to vlastně, a byl to moc dobrý stát teda. Taková republika, kde byla vláda, ano. Byly ty rodiče, ministři, ano. To byly ano. Ty starší, ano. A všude zuřila korupce, šmelina, ano. Vydíračky. Tak vláda u nás je taky samozřejmě, no. Taky to ctíme tu vládu a rozmazujeme ji. Ano. Pak je právě ten takzvaný plebs, který tam je, ten musí pracovat na tu vládu. Ano. A ty starší mají na starost ty mladší, že jo? Ty starší už teď mají na starost mladší. A hodně pomáhají. Ano. Na ně je spolehnutí. No mezi nimi zuřej boje, o kterých vy se nedozvíte, to já znám. Ale tam si to žije po svým dole. Tam. Já to už začínám znát. Se mi donese hodně v nestřeženou chvíli, když je přepadnu a to se dovím věci. No ale tak vy, když vlastně od 43 let, tak to je obdivuhodný i v tom, že to je proti všem těm teoriím, že jo, jak se to vždycky káže a jak zakládat rodinu a já nevím, že to váže na všechno možný bydlení a tak dále, tak vy jste s paní na tohle moc nekoukali, ne? Ne. Nebo nedrželi jste se těch příručkových instrukcí? Ne. Jako množství dětí, myslím. Množství dětí a kdy je mít a jak a v jaký posob? Ne, je pravda, že jsme začali pozdě, to je pravda. No a dohnali jste to. Dohnali jsme to, ano. No, ale tak já myslím, že 9 dětí v dnešní době, že to možná budete mezi úplnou top 12. Já nevím, ale určitě myslím, že se najdou ještě rodiny. No to jo, ale nebude jich moc. Možná tady vyhlásíme na to nějaký konkurs, aby jsme to zjistili. Byl bych rád, abych se dověděli, udělali nějaký spolek a se scházeli třeba. Vyměňoval si zkušenost. No a tak to byste si museli pronajmout sportovní halu. A... No takže vy stihnete i to mistrovství, to je teda obdivuhodný. A na té fakultě, když učíte, tak tam učíte, nebo jako asistent pracujete? Jako v oboru chirurgie. A je to výuka takových praktických dovedností, hlavně na té ambulanci, kde pracuji jako vedoucí lékař, takže oni se učí prostě přístupu k pacientům, diagnostice, náhle. A vy jste na ambulanci přešel až teď později, ne? No, jsem tam už kolem 15 let. Bylo v době, kdy jsem se rozhodoval prostě co dál, jestli se opotřebím úplně fyzicky. Jo. Nebo jestli... Jak byste se opotřebil fyzicky úplně? Tak pro chirurga je specifická zátěž, fyzická, nesmírná, to je
umění vydržet teda ve zdraví, hlavně páteř, křečové žíly. Jako to, že furt stojí vlastně? Ano, to jsou. A proč se neoperuje v sedě? Operovat se může, to už když nemůže stát, to už vpadá. Tak pacient to nenapráská, ten je v narkóze. Ale bych si dal barovou židličku a... Výjimečně se operuje i takhle, ale to... Není ty operace zvyklé. Zase nejsou až tak dlouhé, pět hodin, šest hodin, takže to vydrží každý chirurg. No ale ta ambulance, to zase je rozdíl, tam máte úrazy, ne? A takový ty... Úrazy už několik let nemáme, my jsme brali úrazy, ale teď jsme seděli s ortopedickou klinikou, ale pro zjednodušení teď přebrala úrazy ortopedická klinika, takže my úrazy už nemáme, což je obrovský rozdíl. Nebo to je úleva pro vás, ne? Dá se říct, že ano, je to úleva. Na druhé straně samozřejmě úrazy komplikované chodí k nám, když jsou vyšetřené. Například vzpomínám na brankáře Zlámala ještě, obránci Mareš, Luža, bratři Herdové. No hned jste se dostal mezi ty No to, abyste nejlepší. Mi uvěřil, že... No ne, to já o tom nepochybuju, no. No a zkusil jsem pár tréninků, dokonce zápas jsem hrál, no a pak přišla doba, že mě zavolal pan trenér a říkal, že je to asi slušný, ale že musím zvýšit ještě kondici. Mm-hmm. A že budu trénovat Bčku. Aha. To jsem už jako trošičku asi nepřenesl, jsem si říkal, tak teď je ta doba, že se musím rozhodnout, zda medicína nebo fotbal. Aha. A zvítězila medicína. Naštěstí medicína. No to je, ale tak je to, já vím, že jsem to právě někde četl, že jste takhle kuriozně si šel říct o to hraní, vlastně to dopadlo ještě docela dobře, jste šel jenom do Bčka. No. Na to, že jste přišel sám od někud. No. To jsem taky bral jako ocenění, že asi jsem nebyl tak špatný. No to jste nebyl. No. A tak jste se rozhodl pro medicínu a od té doby jste... Už je to pasivní sportování, už je to v podobě hokejového. No a pak jste se rozhodla, že půjdete na to léčení? To jste se rozhodla sama nebo vás tlačilo okolí? Rozhodla jsem se sama, ale samozřejmě probíhaly nějaké diskuze s... nejbližší rodinou, s manželem, s mamkou. Měli bychom asi říct, že vy jste vlastně začala s tím alkoholismem mít problém, když jste se vdala, měla jste malý dítě, tak po určitý době, že jo? Přesně, když se narodila dcera, tak po nějaký době. Po nějaký době jste si začala... Na svatbě už jsem docela tomu dala na frak. Na svatbě, už... no ale vy jste se... Já jsem se vdala až potom, co se narodila. Vy jste se vdala až potom, protože... Ono by to mohlo klamně vypadat, že to bylo předtím. Ne. No, ale tak vy se taky někde zmiňujete o tom, že u nás se pije hodně. No, tak to si myslím, že u nás se pije hodně, to asi není žádný tajemství. No, to není tajemství, ale oni teďko se zase bude zdražovat alkohol a cigarety. No, to je v pořádku. A oni to vysvětlují taky tím, že na nás tlačí ty mezinárodní organizace, že u nás je to jaksi pořád... cenově nízko. A proč myslíte, že to je v pořádku, že to zabrání dalším lidem v tom alkoholismu, tak to nemusí být v tom? Ne, nemusí, ne, jako, ale myslím si, že je důležitý, aby se u nás trošku přece jenom ten alkohol zdražil. Furt je hrozně dostupný, nejen finančně, ale i místně. Takže zdražovat je potřeba. Jo. No v tomto tak... směru si myslím. No ne, ale tak jeden z těch, oni to samozřejmě zdůvodňují tím bojem proti závislostem. No, ale není to všechno, že jo, ty lidi jsou pak ochotní pít kde co, když na to přijde a pořídit to levněji, anebo utratit všechny peníze za ten alkohol, ta touha, tak vy to budete vědět líp než já. Máte v tomhle úplnou pravdu, ale myslím si, že omezit tu dostupnost finančně tím, že prostě zdražíme nebo se zvýší spotřební daň, je jeden z nějakých prostředků. A ta léčba byla dobrá, co jste absolvovala? No určitě. Jo. Za mě to bylo nějaký nejlepší asi rozhodnutí, jaký jsem mohla udělat. No ne, protože oni se taky toho se účastní poměrně dost lidí, ale ne všichni uspějou, že jo. Nebo nepodvede se všem s tím alkoholem se vypořádat. Někteří to absolvují a pijou dál. To už je na rozhodnutí každýho. Jo, v té léčbě si myslím, že se dostane každému stejný péče. Jo. Ale vždycky zrovna u léčby závislosti to musí... jít od toho člověka samotného, toho závislého. No, co vy děláte? Ten alkohol byl pro mě v tu chvíli nějaký únik. No, ono se vám pak následně vlastně rozpadlo i manželství, že jo? Se mi rozpadlo až teď. Až teď? Mm. Jak to? My až teď se rozvádíme s manželem. Aha.
Ale manžel tento se mnou, jako musím říct, vydržel celou dobu statečně. No tak ona, ta podpora toho okolí je asi taky důležitá, ne? Určitě, tak já jsem měla velkou podporu jako v mamce mojí, v bráchovi. No. Já třeba mám rád takový různý rituály doma, nebo něco, kafíčko mám třeba rád, jo? No tak když si představuju, když vy jste si dala víno, nebo já něco, tak to nemáte teď vůbec nic, jako? Mám taky třeba kafíčko. Kafíčko? No jasně. Jo? Něco ke čokoládičku. Kafíčku? No je to, hm. Čokoládičku. Člověk musí mít nějaký radosti taky. Přece nebudu doma sedět zdravě a čekat na smrt, jako. Ne, já taky nesedím doma, nečekám na smrt. To si jako nemyslete, že když jsem abstinující alkoholička, takže chodím do hospody na limonádu. Chodím se bavit s přáteli. No já bych měl, když jdete do hospody, tak tam jste jako vysoká šarže v podstatě, že jo. Vy máte na co vzpomínat a můžete jim dát i lekci. Kde oni budou příští rok? A oni jsou zvědaví, co je čeká, čili vy tam chodíte jako důstojník vlastně. Tak tomu není. Ne? No ale tak já jenom poukazuju na to, že člověk musí mít nějaký zábavy a i když jsou to někdy nezdraví zábavy, všechno nemůže být zdravý, každý nádech škodí zdraví. To já taky neříkám, no. Že máte chodit hned sportovat a jíst saláty, a tak to určitě není. Teď vám říkám, kávička. No, salátem opatrně, jo, na noc je strašně nezdravý, to víte, jo. To prý jako kompost, když si dáte do těla. Jsem někde čet, hned jsem si toho rád chytil. Ale chápu, ono si najdete tak dneska v novinách, co potřebujete, že jo. A můžete se na to odkazat. No ale tak člověk musí mít nějaký radosti taky a potěšení, aby ten život jako byl radostný, abych nebyl jenom zdravě kupředu ke svému finále. No ale chápu, že samozřejmě po vašem traumatu s tím alkoholem tomu chováte jiný postoj a že vás to dráždí asi, ne? Dívat se na to, jak někdo je u toho nebezpečí, který vy znáte. Tak samozřejmě to na mě má nějaký jako vliv, působí to na mě, ale tak já teď momentálně třeba ve svém okolí nemám, díky bohu, nikoho, kdo by nějak jako holdoval alkoholu přehnaně. Mm-hmm. A samozřejmě kromě teda lidí, kteří jsou taky abstinující alkoholici, se kterými se jako vídám. Ale jo, tak samozřejmě mě píše spousta lidí na blog, kteří jsou tím nějak jako ohrožený a těch zpráv je tisíce. Tak herci jsou taky tím ohrožený, protože herec je velmi stresující profese a herec snadno, jak si v rámci častého posilování a uvolňování se a stresování. Tak já myslím, že tohle je všeobecně v umělecké sféře. No, to není jenom u herců, ale v umělecké sféře to je, takže to je problém. Jo, jenomže v umělecký, lékaři k tomu jsou taky náchylní, právníci jsou taky náchylní. Právníci jsou všichni taky jsou náchylní k závislosti na alkoholu. Jo, to neznám u právníka bych, mě to nenapadlo vůbec. No, u doktora by vás to napadlo? No tady u pana doktora vůbec. Tak ten, to je naopak, to je protipol. Já taky nemluvím tady o panu doktoru. No, ale tak vy chodíte na ty srazy těch alkoholiků, kteří jsou potom, že to oni si pochvalujou vesměs. Já nechodím na anonymní alkoholiky, ne. Jenom aby nedošlo úplně k mýlce. Já mám kamarády, co chodí na anonymní a pochvalují si. Já taky mám kamarády, co tam chodí. Já jsem si zvolila jinou formu, chodím si na uzavřenou doléčovací skupinu. Mm-hmm. Každému vyhovuje něco jiného. 15.55 vám jede výborná doprava. To je? No, to je? Oni říkají, že asi čtvrtá nejlepší v Evropě, nebo co? 15.50, no kdybyste jel autem, tak musíte jet večer předtím, abyste to stihnul. Kdybych se vracel, na to ráno? Ráno bych dojel. Ráno byste dojel, ale večer. Ale večer bych se vracel tak v 7, v 8. To byste půlce cesty otočil, ale na tu raní zase už. Pravděpodobně. No a teďko počkejte, a teďko to jede 15.57, no ale když máte ještě tu školu třeba. Ta škola je během pracovní doby. To je během pracovní. Ano, protože medici většinou pracují do 12 hodin. Pak Takže to je během toho. No na hokej to si teda vyrazíte občas takhle na ty. A no a s tou Spartou jste pořád, ale že jo? Ano. Jako ano. Celý ligový rok? Ano. Takže to máte v týdnu kolikrát? Dvakrát? Někdy to bývá dvakrát, podle toho, jak se dohodneme. My jsme tam tři lékaři. Aha, že se stříháte. Dělíme, protože těch zápasů je strašně hodně, 52. během sezóny. A vy jste chtěl být jako malej hokejista nebo fotbalista? Něco jste hrozně chtěl být?
No, já jsem původně asi měl být plavcem, jsem začal... Plavcem? No. Jo, a jako byste potom toužil? Ne. Ne, ale asi jsem dobře plával, takže mě tam jako... Jo, když jste plaval, tak vás někam dali, zařadili jako dobrýho. Jako dobrýho. Ono to možná, že souvisí s tím, jak jsem se naučil plavat. Ono to je takové trošku prozaické, asi bych to neměl říkat, ale měl jsem dva starší bratry, který se rozhodli, že mě naučí plavat jako malého. Tam mě hodili do řeky a házeli po mně kameny, abych s tím nebyl. No tak, tak jsem... to je takový rychlokurs, jak... No, no. Ale... Plavete rychle, dá se. Ta hruza byla asi veliká, tak jsem asi začal dobře plavat, takže jsem chodil trénovat plavání, no. Ale problém byl tam, že kde jsem já bydlel, tam plavecký stadion ještě nebyl, takže jsem jezdil na plavecké tréninky 30 km vlakem. A vy pocházíte odkud? Turčianský svatý Martin. Turčianský svatý Martin, aha. Ano. No a tak jste takhle jezdil plavat někam, ale pak jste chtěl být fotbalista nebo něco, ne? Ano, takže plavání to nevyšlo, pak jsem zbytek svého mládí jsem hrál fotbal. Fotbal. Ano. A myslím, že jsem hrál asi slušně, takže jsem se rozhodl, že zkusím štěstěnu a drze jsem zašel do fotbalového oddílu Slavie Praha. Se nabídnout jako. Se nabídnout. S míčem v ruce? Ne, ne, jsem neměl míč ještě. Takže tam trénoval pan Antonín Rieger, to si pamatuju, měl zeleného Warburga. No a já jsem řekl, že bych chtěl hrát fotbal za Slávy. Za Slávy. Tam jste chtěl hrát fotbal za Slávy a hokej za Spartu. Co, jak to máte vyřešený tohle? To uplynula nějaká doba zase. Jsem vystudoval. Já myslel, že jste byl malinko zhrzený, že za to Bčko. Ne, ne, ne. Takže jste si řekl, že byste zkusil Ačko v hokeji, ale ve Spartě. No a Slávie ještě nebyla v extralize, takže... Jo, ona nebyla ještě v extralize, no tak to ani nešlo. Takže jsem zkusil Spartu a ono to vyšlo a měl jsem štěstí, prostě, že jsem se tam dostal do Sparty a jsem tam doteď. No a co jsou nejčastější takový maléry? Jako, ono se to všechno různýma chráničema chrání, ale stejně to úplně nejde, ne? U těch hráčů. Můžu takovou vsuvku, abych to uvedl? Ano. Maličko. Tak ono, hokej se hraje na hřišti, které má rozměr 60 x 25 až 30 metrů. Doba pobytu každého hráče na ledě je kolem 15 až 20 minut. To je takový průměr. Ten hráč najezdí na ledě během jednoho zápasu asi 5,5 kilometrů. Metabolismus, který je v ten moment toho zápasu, je takzvaný anaerobní metabolismus. To znamená, on spaluje především cukry, rychlé cukry a pracuje na kyslíkový dluh. Na kyslíkový dluh. Na kyslíkový dluh. Když vidíte záběry na střídačku, když se vrátí z ledu, tak většinou jsou to těžce hypoxický lidi, jako kteří namáhavě dýchají a nejsou schopni popadnout dech. A už vůbec nevnímají pokyny trenéra. Aha. No bodej takový má. On se snaží přežít a ten mu tam udruje. Hraje se s pukem. Jehož váha je asi 160 gramů. Kdybyste mě ho ukázal, tak ono to je zdánlivě malé, ale když to dopadne na stůl... Omlouvám se. Někdo šlohne tady, no. Ono to není ve scénáři, ono se to nemělo kotoule tam dál. Co takže... si něco udělal s ramenem, ty. Když tak se na po to pořadu, pak mrkne. Po pořadu se podívám, ano. No. No a pracovní nástroj hokejisty je hůl. Ano. Když se dělali dřevěné hole, teď se dělají syntetické hole, které mají zakřivení. To způsobuje, že ta rána, ta střela má daleko větší razanci. No a už jsme u toho. Principem zápasu je vstřelit gól tímto pukem do soupeřové branky. Takže se honí na ledě 10 lidí, jejíž váha je od 90 do 100 kilo. A k čemu může dojít? Samozřejmě k úrazům, protože snaha jedno mužstvo je dát branku a druhé mužstvo to musí ubránit. Takže dochází samozřejmě k množství úrazů. Především to bývají úrazy u mantinelu, nárazy,
těžké. Ale oni mají ale chrániče a všechno. Oni mají chrániče, ale přesto jsou to ploché takové nárazy, velkou vehemencí a pokud není připravený na ten náraz, tak dojde k zranění hlavně krční páteře, což a hlavy, protože to je nekoordinovaný pohyb, trup jde jedním směrem a hlava jde směrem přiměřeným, ale už nekoordinovaně s tím trupem. Takže tak vznikají ty nejnebezpečnější úrazy? Jako, nebo jsou to velmi nebezpečné. Já pokládám za jedný z nejnebezpečnějších úrazů, úrazí krční páteře, takzvaný whiplash syndrom se to jmenuje. To, když si představíte, že havarujete v autě, jste připoutaný pásy a hlava setrvačnosti udělá prudký pohyb dopředu. Aha. A dojde k distorzi krční páteře a ta distorze může být natolik silná, že poškodí nejenom obratle, ale i míchu. Režisér jako režíroval tak zhruba stejně, jak jste zvyklá, nebo to bylo jiný? Ne, oni hrozně přehrávají. Režisér? Ne, režisér ne, ale režíruje ty herce tak, že prostě ty herci strašně přehrávají. No oni mají jinou tu výrazovou hladinu. Mají. No. A je to dost vtipný, no. Je to jako, když byste měl hrát karikaturu, tak to hrajete jako oni. No, no. A ono to, jim se to zdá přiměřený. No, oni mají jinou normu. Hmm. Tak my zase jsme mastní třeba pro Brity, že jo? Jo? No. To jsem neslyšela nikdy. To vám říkám já. Jo, aha. No třeba takhle, jak se smějete. To už je hodně. Jo, to už je hodně. Ne, ale dobře, no, tak to byl nějaký akční film? To byl akční film. Já jsem tam v podstatě hrála takovou jako Catwoman. Catwoman. No, v podstatě tak jako to tak to zhruba. Tak zjednodušeně Catwoman. No, tak to tak jako tak jsem tak vypadala a vlastně pohybovala jsem se jenom pomocí různých přemetů a hvězd a tak. Což jako, jsem teda nedělala já, to dělala kaskadérka. To oni mají v těch filmech často, oni to mají rádi. No, mají to rádi. Jako jednak ty bojové umění a pak tyhle ty dovednosti. No, tak jsem tam střílela z hodně jako druhů střelných zbraní. Jo. No. A to byl celovečerní hranej film? Celovečerní hranej film. Já jsem to teda nikdy neviděla, takže vlastně nevím, jestli to je, já jsem dělala jenom nějaký trailer. Nevím, jestli je to blbý nebo dobrý, to nevím. Takhle to tady těžko posoudíme. Mm. Ale a jak to dopadlo v Číně, to nevím, ale určitě to mělo hodně diváků. No, 100%. Tam nehrozí, že by něco mělo málo diváků. Tam stačí, že přijde každý tisícátý a je to v pohodě. Je to natřískaný. Nebo na naše čísla. No ne, ale tak to byl režisér. No tak to by se dalo zjistit, jestli na to může mít nebo nemůže mít. A když může, tak ať si to zaplatí, že jo? Jestliže... Aspoň částečně, já neříkám plně. No a vy teďko pracujete normálně? Ano, já pracuji, platím daně a tak. Ne, já myslím, jestli se cítíte jaksi v takovém stavu, že se považujete za vypořádanou s tím problémem, kromě té aktivity, kterou děláte, jak jste zmínila, tak pracovně a podobně žádný problém nemáte, nebo... Jako, víte, jestli z toho nemáte nějaký úraz, trauma, nějaký něco? Ne, trauma z toho určitě nemám, úraz z toho taky nemám a já se cítím fajn. Jo? Mm. Takže jste smělá s ohledem na svoji budoucnost? No, Ježišmarja. No a tak to psaní je takový nový objev, který vám přišel jako určitý bonus té hrůzy, ne? Jo, tak určitě. Já zase tu zkušenost s tou závislostí vnímám pozitivně, protože nebej toho, tak asi dneska nepíšu blog a určitě tady nesedím proti vám, že? Pokud bych teda nezačala dělat něco převratného. A spousta lidí se toho... Ale tady jste hlavně, protože jste to překonala. No, teď. No. Tak já to myslím. No, no to vás ctí a k tomu vám gratuluju. Ale znáte to? Jak je to dlouho? Rok a měsíc. Rok a měsíc. To je na celý život tohle. Já vím, no. Já taky. To víme oba. Tak to je důležitý. Jsem chtěl říct, že bychom to mohli zapít, ale pak jsem se říkal. Ne, ale tak patří se vám myslí to obdiv a gratulace k tomu blogu. Vlastně i to, že v tom je ta nejlepší forma osvěty. Lidi si to čtou rádi, baví je to a přitom se dozvědí něco, co je pro ně důležité a co vy i chcete, aby se dozvěděli, že jo? Aby se v tom mohli třeba najít, spousta lidí se v tom najde.